Skvělé prostředí brněnské divadelní scény Reduta se stalo na jeden listopadový večer roku 2017 místem, kde se sešli všichni ti, kteří v Brně a na Jižní Moravě něco znamenají. Vyhlašovaly se zde výsledky soutěže Top MSP, tedy nejlepší malá a střední firma, kterou už po 13. pořádala Regionální hospodářská komora Brno. Milé dámy, vážení pánové, hosté a členové vlastně největší regionální hospodářské komory brněnské, vítejte v budově divadelní, která je nejstarší divadelní budovou v Evropě. Musím říci, že top 10 je opravdu specifická, protože napřed musíte být trochu krasobruslaři, abyste se dostali do těch prvních 50, což není úplně špatně, protože samozřejmě firma, byť malá nebo střední, by měla být vidět. Ale potom už potřebuje také prokázat nějaké vlastnosti Bolta nebo Železného, protože pak přichází opravdu na tvrdá kritéria, které se hodnotí. A proč je důležitá? Protože každý z vás by si měl najít firmu v těch top 10, podívat se na její ekonomiku a podívat se na svoji a opravdu to reálně zhodnotit. Soutěž se koná pod záštitou představitelů města Brna, Jihomoravského kraje a také Hospodářské komory České republiky, kterou zde zastupoval její viceprezident Michal Štefl. Na místě druhém naší soutěži Top MSP 2017 se umístila společnost PAP Metal a Hutira Brno. Blahopřejeme! Hutira Brno, člen komory od roku 2003, je to česká soukromá společnost, působí zejména v oblasti plynárenství, energetiky, vodárenství. Nosným programem jsou dodávky a výroba zařízení pro regulaci tlaku, filtraci a měření spotřeby v přepravních, distribučních a spotřebních plynovodech. Dále pak komplexní řešení plynového hospodářství pro EPC kontraktory v plynových a paroplynových elektráren. V rámci vodárenství se zabývá vývojem a výrobou úpraven vody známých pod značkou Hutira CCV a distribucí vodoměr. Šachet. Dámy a pánové, já jsem taky velmi poctěn za to, že jsme obdrželi tady to druhé místo a zhruba, že jsme se o to porvali přátelsky. Chtěl bych poděkovat samozřejmě svým zaměstnancům a já to můžu udělat přímo v přímém přenosu. Takže Radek Kundrata, výkonný ředitel Rady, moc krát díky a zítra se mi to bude velmi dobře prezentovat tomu týmu, protože my jsme fakt dobří krasobruslaři. Jsme ještě lepší hokejisti v této desetiletce. Je to podruhé, co jsme vlastně na druhém místě, takže je to pro nás ohromná výzva, aby jsme zabojovali o ten první flek a vynasnažíme se, seč nám budou síly stačit. Takže moc krát díky komoře, moc krát díky zaměstnancům vám všem za podporu a přízeň. Díky. Areál společnosti Hutira Brno najdeme na okraji města, v Popůvkách u Brna, hned v těsném sousedství dálnice D1. Nosným programem společnosti je oblast plynárenství. Jsou to zejména dodávky zařízení pro filtraci, regulace tlaku a měření spotřeby. Společnost Hutira právě v segmentu plynárenství nabízí širokou paletu výrobků a služeb pro malé, střední, ale i velké odběratele. Jedná se o ucelenou nabídku regulačních zařízení a stanic pro rodinné a bytové domy, komerční objekty a také pro velké i malé průmyslové areály a plynárenské podniky. Hutira vám dodá vše od projektu přes realizaci až po dlouhodobý servis. Z dalšího rozsáhlého výrobního programu společnosti Hutira Brno vám představíme tři zajímavé oblasti. Jsou to například vodoměrné šachty v různých provedeních. Vynikající je vodoměrná šachta Modulo, která nahrazuje různá dříve používaná řešení pro umístění vodoměrů jak v domech, tak v betonových či jiných stavebně náročných šachtách. Vodoměrné šachty Modulo svým řešením umožňují také dálkový odečet spotřeby vody. Další z velmi úspěšných součástí výrobního programu společnosti Hutira jsou úpravny vody Hutira Crystal Clear Water, zkráceně Hutira CCV, neboli křišťálově čistá voda. To, jak se jednoduše přemění užitková voda na křišťálově čistou pitnou vodu, se mohli přesvědčit účastníci prezentace, která probíhala v rámci krajského taktického cvičení orgánů krizového řízení Jihomoravského kraje Pitná voda 2017.
Voda z řeky Svratky, která protéká Brnem, byla během chvíle, lépe řečeno průtokem tímto zařízením, přeměněna v čistou pitnou vodu, kterou mohli účastníci akce také ochutnat. Třetí zajímavou aktivitou společnosti Hutira Brno je mobilní sací bagr MTS, který nejlépe charakterizuje slogan Sání místo bagrování. Používá se všude tam, kde je nutné přesně a šetrně odsát zeminu, různé druhy sypkých či tekutých materiálů a také pro vyprošťování osob či techniky při záchranných pracích. Firma Hutira Brno se v této soutěži umisťuje na předních místech již řadu roků a patří k lídrům brněnské hospodářské komory. Anketa Top MSP je prestižní soutěží, kde se setkávají ty nejúspěšnější malé a střední firmy města Brna a regionu Jižní Moravy. Gratulujeme společnosti Hutira Brno k úspěšnému umístění mezi elitními firmami.